Ahoj lidi, já vás zdravím. V dnešním videu se podíváme na dvě svítilny, které se dají použít na zbraň a jsou od firmy Olight. Já jsem jednu z nich, tuhletu mini Valkyrie, kupoval někdy před rokem, rokem a půl, teď bych kecal rok a půl, dejme tomu. A strašně se mi líbila. Slušný výkon, malinká, magnetický nabíjení, fakt jako to bylo super. A říkal jsem si, že by mohli udělat o malinko menší, aby se mi vešla na Valtra P22. Včera jsem rozbalil balíček a byla tam novinka, nebo pro mě novinka, možná, že už několik měsíců to na trhu je. Je tam dvojka, Mini Valkyrie 2 od firmy Olight. Rozdíly vám řeknu a ukážu, plně jednoduchý. Tuhle vemu, sundám ji, mám ji teďka na Valtru, což je moje nejmenší zbraň. Takže, původně byla tahle ta Olightka Valkyrie, ono to má označení PL Mini. Parametry už na tuhletu malinkou svítilnu byly hodně dobrý. 400 lumenů, 75 metrů dosvit, 1 hodina výdrže a 62 gramů váha. Což si myslím, že na takovouhle malou svítilnu je úplně v pohodě. Má tady rychlo upínání, takže můžete kdykoliv sundat, přehodit kam potřebujete. Tady v tomhletom místě vidíte magnet, takže dobíjení přes USBčko magneticky. Dokonce to signalizuje, buď zeleně nebo červeně, jestli to je nabitý nebo není nabitý, což si myslím, že je fajn. A tady je oboustranný spouštěč. Pokud to zmáčknu dolů, tak se to rozsvítí a svítí to trvale. Pokud to zmáčknu, to je jedno, jestli jeden nebo druhý, tak se vypne. Pokud to podržím, tak to svítí. Když to pustím, tak to vypne, což si myslím, že je fajn. Žádný zbytečný X přepínání modu, jednoduchý jak facka. Ta mini je podobná, jenom má trošku větší výkon a je o malinko menší, kratší. Dokonce se mi vejde i na toho Valtra, na tu P22, což se mi mezi tím žádná jiná svítilna nevešla a potřeboval jsem, chtěl jsem jí na toho Valtra, takže jsem si pořídil tuhletu PL Mini Valkyrie 2. Tak. Rozdíl je tam znatelný. Výdrž hodina to zůstalo, váha přibyla o 10 gramů díky tomu univerzálnímu podstavci, takže teďka se to dá připnout na širokou škálu zbraní, nechá se tady vyměnit i takový ten váleček, který vymezuje, aby vám ta svítilna nespadla. Já bohužel na tom Valtru, tady je ten zářez udělaný moc daleko, takže budu muset o 4 mm si udělat ještě jeden zářez, do té plastové zbraně to půjde úplně v pohodě, ale teď jsem to vyřešil tak, že jsem ten mezikus sundal, ono to na té zbraní drží, ale tam ten žlábek je proto, aby to nevypadlo. Tak, k parametrům. 100 metrů dosvit a 600 lumenů výkon. Myslím si, že to je hodně dobrý. Ta výdrž je tam stejná. Ta baterka je malinko buclatější, když se podíváte zepředu. Tohle to je ta novinka, ta mini dvojka, tohle to je starý model. Vidíte, že ten nový model je takový trošku robustnější, je kratší, ale zase tlustější. Dobře to uvidíte takhle na tom bočním. Ovládání naprosto stejný, nabíjení naprosto stejný, dioda jiná, svítivost jiná. Já asi udělám praktický test potom na každou svítilnu, zvlášť udělám recenzi spolu s testem v noci, abyste měli možnost porovnat, jak daleko to svítí a tak dále, prostě tyhle ty praktické věci. Ale teď jsem chtěl natěšenej ukázat, že konečně už mám svítilničku fakt malinkatou, která se právě dobře vejde na toho Valtra, což jsem moc rád, protože ten Valtra P22 je nejmenší zbraň, co mám. A v některých situacích by jsem tam tu svítilnu vítal. Takhle když ji cvaknu, vidíte, že to ani nepřečnívá. Je jasný, že je ta zbraň malá, takže tady v tom lučíku to trošku vadí. Trošku to tam překáží u ostrý zbraně nebo u velký zbraně, dospělý. Tam máte tady to místo větší, takže je tam víc místa i na prst. Ale nechá se teoreticky, nechá se to i tímhletím způsobem, že vlastně si tu svítilnu ovládám tímhletím palcem. Takže prst pořád
mimo a tímhletím si ovládám tu svítilnu, jak potřebuji. To znamená, podržím a svítí, povolím, zasne, nebo jenom ťuknu, rozsvítí se, ťuknu jedno jestli levým nebo pravým, ale tímhletím střílím, takže spíš to budu ovládat tím palcem. Já jsem na pistoli zatím svítilnu neměl, protože kromě tohohle malinkýho Valtra nemám nic, na co by šla dát svítilna, ale samozřejmě, myslím jakoby v ostrou, ale samozřejmě nějaký softky nebo tak jsem samozřejmě používal na vzduchovky a tak dále. A tam to prostě sedělo perfektně, na dospělou zbraň stačí ta starší verze, ale mně se tady líbilo fakt jakoby to, že to můžu dát i na tohohle mýho oblíbeného Valtříka. A zajímalo mi to srovnání, takže praktický srovnání, ono je tam rozdíl nějakých 200 lumenů, 30 metrů na dílku, jasně, že to bude určitý rozptyl a tak, že to bude mít rozdíly, ale na to, jak je ta svítilna malá, tak ten výkon je úplně dostatečný v místnosti nebo v nějaký chodbě, se to dobře ukáže, protože tam uvidíte, že fakt jakoby to úplně rozzáří to okolí. A na to, že to je takovýhle prcek, tak ten výkon je superový. Výdrž hodina. Někdo řekne, že to je málo, já si myslím, že to je tak akorát, protože od toho mám jinou svítilnu, aby mi to vydrželo svítit déle, ale na té zbrani nepotřebuju, nebudu někde hodinu šmátrat, potřebuju prostě si nasvětlit nějakou skulinu a na to tohleto ten výkon bohatě stačí. Takže to je jenom takový krátký, rychlý představení a porovnání těchto dvou svítilen. Každopádně na podrobnou recenzi, co to umí, plusy, mínusy a tak dále, se chystám, ale říkal jsem si, že než se k tomu dostanu, tak jenom info, že něco takového na trhu vůbec je. Já jsem ukazoval kamarádovi, nebo posílal jsem fotku, on úplně nadšený, protože tam má nějakou streamlightku, která stála třikrát tolik a byla prostě obrovská. Za prvý to zatěžovalo tu zbraň, za druhý prostě ta manipulace s tím byla taková problematická a výkon byl hodně podobný. Takže uvítal tohleto. Dole v popisku videa se můžete podívat na odkaz, kde jsem svítilny kupoval, jednu i druhou. Ještě se chystám, ale to asi až na podzim, na jednu svítilnu, trošku výkonnější, trošku větší, taky s uchycením na zbraň, ale prostě masivnější, s větším dosvitem a se zeleným laserem, ale to je hudba budoucnosti. Každopádně Mini Valkyrie velice doporučuju, mám starší model, rok a půl. A teďka chvilku si hraju s tímhletím, včera jsem svítil celou noc a dneska budu asi svítit taky, takže myslím si, že brzo se můžete dočkat pokračování takový tý podrobnější recenze jeden i druhý svítilny. To je vše. Mějte se hezky, děkuji za pozornost a u příštího videa zase ahoj.